I went to Cuddy's place to deliver the scepter, but Cuddy wasn't there. He'd been arrested by the Hammerites. Apparently, they didn't approve of his occupation, and I doubt they approve of mine. So hopefully they'll never catch sight of me when I break him out of their prison. Which is what I'm going to do. They're holding Cuddy in a mining complex carved out of a quarry. The quarry's flooded, but the Hammers still work the top-level mines and have converted part of the complex into a penitentiary for those who violate their tenets. An associate of mine was confined there and has provided me with a map. It would be difficult to get in by way of the main gate, but there is another option. The mines break the surface of a hill south of the quarry. I'll drop into the mines and head for the prison, which will be found somewhere uphill and to the north. The Hammers don't venture into these lower mine levels because they're reputed to be haunted. I'd rather not have to do this job, but Cuddy's a reliable fence and I don't appreciate the Hammerites abducting him. And he owes me money for the Baffert job. Takže ahoj a opět vás vítám u další mise ze hry Thief Gold neboli Thief the Dark Project. V této misi, která se nazývá Útěk z Krexklepského vězení, no hrozné slovo, budeme mít za úkol, jak jste už mohli v ukázce vidět, hlavně vysvobodit našeho překupníka Cuddyho, protože ho uvěznili Hammerites, neboli kladiváři, no já někdy použiju to slovo, jindy to, takže abyste věděli, o co jde, o kterých vám povím víc, až se s nima při hraní setkáme. Takže hrajeme samozřejmě na obtížnost expert a přečtu vám tedy, co máme udělat. Tvá mapa neukazuje průchody do lama, doli, protože budeš muset jít na výzvědy a zjistit, kde drží vězně. Cuddy si stále ti stále dluží za obchod s Baffertem, dostaň ho ven a dostaneš své peníze, doufejme. Bassot Boxmanova sestra tě žádá o záchranu bratra, jestliže mu pomůžeš, bude ti moc vděčná. Vděčná. Isid žebrák si vypůjčil tvou šťastnou ruku slávy a schoval. Získej ji zpět, takže opět získat něco. V Hammerském komplexu by mohly být nějaké cenné věci. Naber nějaké v hodnotě asi 1000 dukátků. Unikni z vězení s Cuddym a Bassot Boxmanem. Pravý profesionál za sebou nenechává žádný nepořádek. Nikoho nezabíjej. No nevím, jestli za sebou nepořádek asi za sebou trochu nechám, ale zabíjet nikoho nebudu. Tak a můžeme tedy začít. Ještě tady si zvolíme své předměty. Tady je jedna novinka, se kterou jsem se setkal až tady při hraní vlastně v tomhle vylepšeném týfoji, to je nějaká lucerna, voděodolná lucerna. Pak tady máme vodní šípy, noisemaker, to jsou šípy, které vytváří hluk, vydává po nárazu podivný šum impact, užitečný pro odvrácení pozornosti. Ten třeba budeme využívat, uvidíme. Nakoupíme si nějaké tedy vodní šípy, jo, a ještě tady je nějaký speed potion, což je vlastně nápoj ke krátkodobému zrychlení kroků, že můžete utíkat docela rychle. Tady jsou nějaké typy, které uvidíme, jestli nám vyjdou peníze, jestli si je koupíme. Koupíme si tady Moss Arrow, což jsou mechové šípy, ty taky vidíme poprvé, pokud si dobře vzpomínám. Jsou to šípy, které když vystřelíte na zem, tak samozřejmě stiší vaše kroky a nebudete slyšitelní. Takže ty si taky nějaké koupíme. Budeme hodně potřebovat, předem řeknu, vodní šípy, tak těch si nakoupíme pokud možno relativně dost. Doufám, že nebudu moc zraněný, tak healing potiony nebude moc kupovat. Ještě koupíme třeba jeden, no na ten kašleme. Koupíme si radši plno těchto. Ten typ stojí 300, to je docela hodně. Stovku. Na to taky kašleme. Koupíme si ještě Moss Arrow. A vyšlo nám ještě 400. Tak si třeba koupíme tady tuhle tu věc. A nebo
Ne, na to kašleme. Tohle si koupíme, to bude užitečnější. A nějaký Broadhead Arrow. Ten by se taky mohl hodit. A začneme misi. Tak a už jsme se tady ocitli někde před těmi doly, jak jsme měli možnost vidět ve videu. A pokusíme se tam tedy nějak dostat. Tady jsou vidět nějaké nářadí, které používali ti horníci. Ou, trošku jim to tady rozhážeme, pakže nemám za sebou nechat nepořádek, no nevím. Jinak tady tyhle stromy tady, já to furt budu porovnávat, ale v tom originále nebyly. Ani myslím si, že v tom normálním goldu to taky nebylo, ale tady to je. No každopádně jdem, vydáme se tedy do těch dolů. Budeme se tady muset trochu potopit. A co se nám to tady na zemi leskne? No první, co to je? Diamant. První diamant. Parádní. Proplaveme. To tady nebude moc dlouhé. A už se tady, jsme se někde vylodili. A už tady vidíme něco na zemi. Co to tu je? To je první zombík, kolem kterého létají mušky. O! Oh. No, Garete, nevím teda, jestli bys takto krvácel, když by tě píchla nějaká muška blbá, ale dobře. Podíváme se tady, tady již máme nějaké zlato, stříbro, přece jsme jenom v dolech, že? No a ještě se vrátíme zpátky k této mrtvole. Tahle mrtvola nevydává žádný hluk, zvuk, když kolem ní projdeme, takže to je v pohodě. Ale řeknu vám, že tady budou i zombíci, kteří budou relativně nebezpeční, kteří nebudou jen tak polehávat, ale budou nám moct i nějak ublížit. Já se tady furt mocu. A tady už máme cestu do továrny. Factory. Slyšíte? No, takže tady tenhle je poměrně nebezpečný zombík, protože pokud byste se k němu přiblížili na delší než nutnou dobu, tak vstane a trochu vám načechrá peří. A tady už, jak jsem avizoval v první misi, máme celkem velikého pavouka, mnohem většího než v první misi. A vzhledem k tomu, že už nás zmerčil, tak se ho pokusíme nějak udělat. Stejně ty šípy, tady tyhle, ale tak, nebudeme nějak dvakrát potřebovat na lidi. Podívejte se na nějaký hnusný. Ale tož, dneska nemám jakousi dobrou mušku. No, kašleme na něho. Dáme si meč. A jako správný zloděj. Podívejte se. Už nás zmrčil. No co čumíš, pojď sem. Pojď. Pojď si, hey, good. Hey, a ten je hnusný. Vidíte ty oči? No fuj. Hej, do pytla. Au. Zhební. Šmejde. Puh. Nemám rád pavouky. Zvlášť, že jsou takhle velice. A tady už máme tedy jeden mechový šíp, který jsme si vysloužili díky tomu, že jsme tady přeprali toho hnusného pavouka. No fuj. Nevím, jestli tady má radši pryč. Jako musím se vám přiznat, když jsem hrál opatrně toho týfa poprvé a narazil jsem tady na ty
zombíky, tak jsem z toho úplně dvakrát radost neměl, protože jsem tak jako nepočítal, že to bude až takhle nereálné, nebo jak bych to tak řekl, ale co jsem si zvykl, no, každopádně úplně mi to do toho týv světa nesedí. Nervy. Dívejte, už se postavil, vidíte? Už se postavil, už mě zmerčil, ale semka nevyleze, protože už jsme tady na plošince, no tak se dívej, pojď, kašleme na něho. Jdeme dál, nebudeme se jim vůbec zabývat a tady jsou další. Ale myslím, že jenom jeden z nich dokáže vstát, kašlem na ně. Hop, tak, vyskáčeme. A tady co to máme? Tady už máme nějaký most, který je nějaký poničený, tak přes ten se asi moc nedostaneme. Takže budeme muset přejít pravděpodobně na druhou stranu, no a vidím, že tady je celkem výška, tak doufám, že si nenabijeme nos. Vo, to bylo chlup. A tam je náš kamarád z dřívějška, no. Pokusíme se to teda přeskočit. No. Tak zatím hraju bez ukládání, doufám, že se nám to podaří tady projít, protože je to celkem nebezpečné. Tady když spadnete, tak je i hned po vás. Takže není radno si moc zahrávat. Tady jsme se tedy dostali na druhou stranu a my máme za úkol se vyšplat tady navrch. Podařilo se, není to nic složitého, pokud víte jak. A tady už se pomaličky dostáváme někam dál. A vidíte, že jsou tady další zombíci, ale my jsme hodně teďka viditelní, takže asi budeme utíkat. No, super. Když jsou takový málo mršní, no. Díky. Já jsem taky asi málo mršný. A tady máme nějakou svatyni. Aj, jdou za náma zombíci. A tady máte takovou, jak bych to řekl, svěcenou vodu, která na ty zombíky opravdu dobře působí. Musím to hned rychle ukávat. Hele, copak. No, Geret the Hair Nice. A to jsem si nekupoval žádné. Co to je? Já, že ta lebka svítí. To jsem si nekupoval žádné. 3, 2, 1 a konec. Musíme znovu. To jsem si nekupoval žádné lektvary zdraví. Říkám, to bude v pohodě. No a už tady hnedka na začátku jsme dostali. Ale tak. Teď jsem o tom mluvil. Protože ono, já nevím, no, v původní hře tady tihle plivací, nebo co to, jestli jste si všimli, takže ti zombíci po mně plivli něco, jestli to po mně plivli ty vosy, nebo co to kolem nich létalo, nebo ty včely, tak v původním týfovi tohle nebylo, takže na to nejsem vůbec zvyklý, takže musíte omluvit trošku tady to, co se teď stalo. My máme tu voděodolnou lanternu. Takže na to nejsem zvyklý, no, jak už říkám. Takže mě to celkem překvapilo. No, ale dost už keců. Doufám, že... tady máme další. Holy Water. Svatou vodičku, která... Tady můžeme vzít... část vlastně toho zombíka a hodit si s ním. A jdeme tedy dále, no, zbavili jsme se jich tak trochu, dalo by se říct, ne úplně ideálním způsobem. Ale tady už zase někdo pochoduje, zase tu někoho máme, nějakou zase určitě mrtvolku. No, kdyby to byla mrtvolka, tak leží na zemi, jako tady tento, no ten naštěstí snad nevstane, protože ten je na dobro mrtvý, ale tady je další. Připravíme si radši svatou vodu. A nebo kašleme na něj, on tam jde někde pryč.
No, hop, hop. No, to chodíme pořád dokola. Tady... Ano, tady jsme přišli. O, super. Nedívaj se na nás, nedívej. Musím se vám přiznat, tuhle misi moc nemusím. Jak můžete vidět, tak... Tak tady trochu bloudím, ale tady je Factory, tam. A tady si dávejte pozor, protože tady je taková, dalo by se říct, velmi důmyslná past. Možná to za těma pavučinama tak nevidíte, ale je tam kostlivec. Užu. To je takzvaně, to tady postavili hemerajti, kladiváři, proti zombíkom, aby se vlastně ti zombíci tam dál nedostali, kdyby se je chtěli dostat dál. Že ano. A my už se tady dostáváme tedy dál i přes tu past. Aha. Striving to learn our teachings. There are novices still. But fewer, brother, fewer. Youths in this time seek to learn about gold and politics, not honest craft. It will be their loss when they come of age and know not how to accomplish aught of consequence. Takže to jsou ti kladiváři, o kterých jsem mluvil, které jste taky mohli vidět. V úvodním videu. A pokud by vás to zajímalo, tak vám o tom o nich něco málo řeknu, až teda přestane tam ten mluvit. Oni většinou tak nějak blekotají ty různé svoje modlitby, nebo jak bych tak řekl, takové rčení a podobně. Tady si zajdeme dál. A tady řeknu vám, že hemerajti, neboli ti kladiváři, neboli řád kladiva, je technokratická náboženská skupina známá jako ti kladiváři, jak už jsem řekl. Následují vizi Mástra Buildra, neboli mistra stavitele, stavitelského boha, který kultivoval lidskou civilizaci od barbarství tím, že jim dal schopnost užívat technologie, techniku a tak dále. Reprezentují řád a ortodoxní náboženství a fanaticky si prosazují principy, dogmata jejich víry. To znamená, že jsou takový vlastně tehdejší jakoby policajti nebo policie, potírají kriminalitu, delikventy a jejich dlouhodobí nepřáteli jsou pohaní, kteří uctívají svého boha Trickstra, o tom ještě v téhle hře uslyšíme. A vlastně hemerajti jsou taková průmyslová skupina, dodávají různé druhy technologie do vlastně toho hlavního města, odkud pochází i Geret. Takže to je taková suvka malá. A my tady pokračujeme dále. Doufám, že vás to neunudilo k smrti. A tady už máme prvního. Pro jistotu, jako... Nehraj to zase, že bych se ukazoval, že to umím hrát bez ukládání. Jak bychom to udělali? Teďka by se hodilo možná... Tak zkusíme udělat jednu věc, zkusíme ho mráčit, jestli se nám to podaří. Nejsem si s tím úplně jistý, když se nepodaří, nepodaří, no ale... Nepodařilo. Nepodařilo se nám to, nevadí. Zkusíme to udělat trošku tak rafinovaněji. Vidíte, furt tam něco kecá. Tady vezmeme tohle. Uděláme šup. Mám se podívat, co to je.
chlape, běž tam. Tak já se tady s ním tahám. A ty ani ne... Nezajdeš nikam. Běž. Ještě jeden pokus. Ještě jeden pokus. Halt! Show thyself at once! To už se snad podařilo. No běž se tam podívat, co to je, co to je. Tak my se tady proplížíme mezi tím. Thy hiding place cannot last. No, do třetice všeho dobrého a zlého. Pro jistotu. Tak, můžeme pokračovat. Ještě si připomeneme, co máme udělat. Dostat se do věznice, Katy, Baso, Izit, 1000 a nikoho nezabít. Teď tady máme dvě dveře. Tam někdo hlídkuje, tak tam zatím nepůjdem. A tady se pravděpodobně budeme moct dostat dál. Jo. Takže. Teďka si poslechněte Geretta. Clanky metal grating. If thou be there, tread softly. Speak thyself. No, ty jo. Takže po tom povrchu bychom asi moc chodit neměli, vzhledem k tomu, že je hodně takový hlučný. A my se tedy radši vydáme. Ale no tak. Vydáme se radši tadyma. To bude pravděpodobně schůdnější cesta. No teď nevím kam... Půjde! Takže... Tenhle let's play bude trochu horší. Než jsem si původně zamýšlel. Ještě jsme ani pořádně nezačali. A už nás párkrát objevili. No tak... Oteďka. Budeme se snažit víc. Toho si tady někde odložíme, aby tady zůstal. Co tu máme? Aha, kladivo, tak to fakt nepotřebujeme. Tak to tam položíme zpátky. A tady je vlastně to, kam jsme šli z té druhé strany, kde nás tam málem objevil. A už se tady pomalu dostáváme do vězení. Do vězeňských cel, když vlastně tohle je zatím továrna. Jak tady můžete vidět továrnu. Tady odlévají kladiva. Je to vlastně, ta továrna se nachází přímo nad horním těžebním dolem a je používána pro různé typy hemeraických řemesel, ale hlavně pro odlévání kladiv v velkých mašinách, jako tady můžete vidět. A i obvinění z věznice sem byly občas posláni na práci. My si to tady buď můžeme takhle projít směrem dole. Pomáli.
Tak jde do stínku, aby nás neviděl. No, odháčej si. Nejo, tak... Co? Vy se mě úplně vysměje, vidím, jak se mě úplně smějete tady tomuhle let's play. Ty vole, to si děláš koko. What's this? A killer! Hey, thou art failing. No, nic neříkám. Nic. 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 Vůbec nic. Přestávám rád. Čau. Takže jsem se trochu musel uklidnit po tom fiasku, co se stalo před chvílí. Musel jsem tu hru vyhodit na chvilku a vydýchat se. Doufám, že už to bude v pohodě. Budeme se trochu muset... Trochu si musel dávat víc pozor. Vidíte, jak jsem říkal, tady vytvářejí ty kladiva. Kladiváři jedni. Můžeme si to klidně ukázat. On teďka zmáčne, zatáhne za páku, tam se naleje vlastně rozžhavené... Rozžhavená ocel, nebo nevím, z čeho to dělají. Vypne to, počká, až se to trošku vychladí na pokojovou teplotu a otevře a kladívko je na světě. Vezme ho a šupitá s ním do takových beden, které už jsou tady předpřipravené k tomu účelu. A myslím, že tam všechno pěkně skladovalo, ale já se bojím, že to tady ještě neprojdeme, protože tam je taky hodně světla. Vidíte? A tam to právě dá. A jde vyrábět další kladivo. To samé dělá tady tento. Takže my je pěkně tady ochčíme a přejdeme to celé tady vrchem. Jsme nemuseli nikterak se tady moc potloukat. Vytáhneme obušek pomaličky, vykoukneme to tady tak, nestihneš, hej. Doufám, že to stihneme, ale my? Stihli jsme. Jo, chvala bohu, chvala bohu. Ne, opravdu nepotřebuji. Tady už jde určitě druhý. S kladívkem. Jinak... Doufám... Už jde. Skovat se. Švih. Chce to dobrý švih? Vem ho, Gerete. A... Proč jinak
jsem nevysvětloval asi některé věci, co proč dělám, protože už je beru asi tak celkem automaticky. Proč tady odnáším ty těla a háží je někam úplně jinam, než původně jsem je omráčil. Háží je do stínu, samozřejmě, protože by si jich kolem jdoucí mohli všimnout, což je relativně logické, že? Takže tak. Pokusím se vám to občas trochu vysvětlit. Já už to totiž beru jako samozřejmost, že... A už to ani tak... neberu, že bych to musel vysvětlovat, ale... já jsem debil. Ale asi to budu vysvětlovat, no, aby to bylo jasné, proč to dělám, tyhle věci. Takže konečně se mi snad trochu daří. A už jsme je všechny odkráglovali, všechny tři, tady dělal kladívka, jo, takže tak. A kdybyste chtěli, tak klidně si tady můžeme taky udělat svoje kladívko. Podívejte. Zavřete. Pustíte. Tam se naleje rozhavená ocel. A tady se nám i ukazuje teplota. A teďka bychom to měli vypnout. Sakra. Tímto. Super. Teď na to pofoukáme. Ať se to schladí. A máme tu kladivo. No, nejsme my šikovní. Jsme. Teďka jako pěkně poslušní kladivoháři. Šup. A je to tam. No. Takže to byla taková mini hra. A my se tedy dáme dál. Vydáme se dál. One would think these scum had never faced tribulation in their lives. For a time I thought Block 4 might never sleep again for his coughs. But he quiets now. Good. Death or Dorans, 'twill be the same for him in the end. Takže teď jsme se dozvěděli, že náš Katy je v bloku 4, tak si tam pro něho pokusíme se zajít. Hello? I thought I spied something. It was only rats, in truth. Oh, to byly jenom krysy. Co jsi právě teď viděl? Pro jistotu si to uložíme. Takže se můžeme jít podívat hned do bloku 4. Tady už máme jednu pochodeň, tu je celkem radno si uhasit. No jo, protože tady bude takové zvláštní zařízení, které vás může detekovat. Podle světla, to znamená, musíte si dávat pozor. Ale vidím, že tady má asi... no asi. Tady mu určitě neprojdeme. To bychom si museli jinak. Ale tady něco vede. Asi tady půjdeme podívat, co se tady děje. Nějaká... stopka nebo nějaké, nevím, co to tu je. Ale... co tady máme? Klíček. Nějaké peníze. A nějaký papyrus. Katy, právě jsem získal velkou věc. Roh kvintů, Katy. Až ho budu mít, splatím ti všechny dluhy, věř mi. Dostal jsem mapu, sepsanou nějakým starcem. Ta mapa ukazuje vchod.
Já vím, že to tam dole je v zemi mrtvých, jak oni vždycky říkali. Říkají, že kdo se tam dolů vydá, už se nevrátí, ale tomu nevěřím. Tohle za to stojí, co myslíš? Uslyším cestu? Zvuk rohu mě povede správným směrem, přivede mě k sobě. Uslyším cestu. Spíš uslyším ten roh při cestě, ne? Aby věděl, kam mám jít. Nechám ti tu kopii mapy pro případ, že by se mi tam dole něco stalo, ale myslím, že tyto obavy jsou zbytečné. Bude ze mě boháč, budu jíst pečené a popíjet to nejlepší víno. Později na viděnou. To se nám bude později hodit. Tak tady jdeme. Asi neprojdeme, tak kašlem na to, jdeme druhou stranou. Blok 1, 2. Tady už by se nám to mělo líp povést, protože přece tady můžeme projít zadem. Tady ta věc, co tady tak hlídkuje, takový periskop ze stropu. Říkám to, pokud by vás zahlédlo, pokud byste byli ve světle, tak by to hned vyvolalo alarm a to tady opravdu nechcete. Tak zkusím nejdřív prohledat blok 1. A už máme splněno první úkol. A jejde, je. To bylo teda ochlup. Takže tady už jsme, jak vidíme, u těch cel, tady mu sebereme klíček, pokud se nám to podaří. Klíček, tak. No a nerad bych ho tady nechal povalovat. No, přesně. Kvůli tomuto. Jo. To jsme měli docela dost velké štěstí. Doufám, že už tam nikdo nepůjde. Směrem dole, protože... Někam jich odklidit by bylo celkem chytré, ale... Tam bude jeden za rohem, tam radši zatím nepůjdu. A musíme tedy doufat, že už tady má nikdo nepůjde, kdo by mohl teoreticky vyvolat alarm. Pokračujeme tedy dále. A tady už vidíme nějakou strážné místo, kam se budeme pravděpodobně muset nějak dostat. Jednotlivé. Podaří se nám to? Uvidíme. Jeden klíček nefunguje, druhý už jo. Tak pojď, chlapče. Dobrý, podařilo. Dáme ho radši sem, trošku víc do stínu,
Tady už máme blok 1 a my se musíme podívat, tady je knížečka. Koho máme uzavřeného? Nějakého Vrendala, Jack, Blade, nebo jak se to čte? Bičování, práce v továrně. Delin, děvkař. Spárování. Co? Senet, zabiják. Břitvou odříznut prst. Bičování, práce v továrně. Pěkné, pěkné. Isid, žebrák. Bičování, zemřel následkem spravedlivého trestu. Takže my tady máme teda Isida v 9. Což my máme Isida. Tady, najdi Isida, žebrák a získej svou šťastnou ruku slávy zpět. OK, ale kolikátka, 9. Tady je to takové trošku ošemetné. Vy můžete otevřít všechny tady tyhle... Všechny tyhle páčky a ona vždycky některá otevře určitou tu celu. Jenže když otevřete špatnou, tak s tama může třeba ten vězeň utéct a vyvolá alarm. To znamená, že já si teďka přesně nepamatuju, jak se to počítá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doufám, že to tak je. Jestli to tak není, tak... Tak to bude blbé. A jo, správně jsme otevřeli. Podařilo se hned na poprvé. Což jsem obrovský rád, protože jak říkám, kdybychom otevřeli nějakou celu, kde je třeba zavřený nějaký tady ten uřvaný, tak uteče a vyvolá alarm, což by bylo pravděpodobně konec mise. No a my už tady máme teda Isida, který nevypadá zrovna moc dobře. A Hand of Glory už máme, což jsme získali. Nevím, proč se mi tady nezobrazují, že už jsme to získali, nevadí. Získali jsme teda šťastnou ruku zpět. A půjdeme tedy za najít si svého Katyho. Ten bude, jak jsme se dozvěděli, v bloku 4. No. Nevidíme tam nic, že bychom si něco tady nabrali. Nic tam není. A tady je cel blok 2. Můžeme se tady dostat vlastně asi pravděpodobně do toho bloku, kam potřebujeme. Podíváme se teda. Dobře tedy. Tebe omráčíme. Doufám, že se nám to podaří, než se to zavře. Podařilo, dobře. A podíváme se koho. Ne, klíček, vedete. Koho tu máme? Celý v bloku 2. Podsol, vandal, rozdecené prsty, chudák. Geland, zloděj, zlomené zápěstí, no to by nás čekalo asi taky. Namon, Jack Blade, rváč, zemřel krásnou spravedlivou smrtí. Namon, Jack Blade. O tom už jsme něco slyšeli. Podíváme se, 8. Takže jak to bylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doufám, že jsme otevřeli dobré, jinak. Jinak by to bylo špatné, špatné. Nic to není nic. Osmička tady. Nic, nic. Tak už ho asi někam přemístili. A my se tedy... my se tedy vydáme. Jo, tam někdo chodí. Doufám, že nejde sem. Do 4. tedy celý, kde najdeme našeho
pasa. Co to vede kam? Aha, to jsme tady byli. No, tuhle... nemám úplně v lásce. Tuhle misi, protože se tady vždycky ztratím. I když je to tu popsané, no, ten můj orientační smysl, nesmysl. Level 2. Pane bože, Gerete. Tak. Celá blok 1, 2, fajn. Takže my můžeme jít tím pádem zpátky. Protože celá 4, nebo blok 4, ty byly tady. A pro jistotu si to uložíme, protože bojím se, že nás to tady asi hnedka zmerčí, no, že to budeme muset nějak... Jak my to máme přeletět? Jde to přejít někam a jinam, a já si teď nejsem úplně jistý, jestli to náhodou nejde přejít tady z té... někde tady z vrchu. Přejít to do toho čtvrtého bloku, protože přece jenom tam bychom se tak jednoduše nedostali, no, asi mám pravdu, ano, tady je takový rozcestník, blok 3, blok 4, ano, jsem ale šikula. Takže tak. Tak, a jsme zde. Celkem rychle se nám sem podařilo dostat, počkáme se, až se otočí, aby jsme tady náhodou, aby nás nezahlédl. Jdeme se podívat v některých těchto, z těchto cel. Ano, tady je. Katy. Jenže ho musíme ještě jít otevřít, aby jsme se s ním mohli promluvit. A pomoct mu utéct. A opět stejný postup jako u předchozího. Proplížit se potichu. No, jsem stihl být. A teďka otevřít krásně. Čistá práce. Položil jsem. My se podívám, tedy blok 4, to tu jsme. Posum, děvkař, vykleštěný, jej, Míša, vandal, zbičován, práce v továrně, Bills, kacíř, zbičován, práce v továrně. Katy, zloděj, každý den opařit ruce. Tibal, pašák, pasák, zemřel. Ano, ten, to je téhle pašák, ty jo. Počkej, teď jsem... Katy, šestka. Šestka. Takže... podle mého... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doufám, že jsme otevřeli opět správný... Je, tam zrovna přešel jeden... Hemerite. Ještě si nás nevšimnul, tady někdo už leží... v celkem zbídačeném stavu. A my se jdeme tedy dole podívat na našeho Katyho a zjistit, jak se věci mají.
Katy. All right, old man. Let's get you out of here and me my money. Afraid you're gonna be disappointed. Good thing you're dying, Cuddy, or I'd have to kill you for stiffing me again. Snap, snap, puppy. But I owe you, so... Felix went after the Horn of Quintus, down the Bone Horde, left me his notes. The hammer's got him, put him in there. Evidence box. Loot collection, more like. Stairs. Officer's quarters. Once you're up there, in passage. If death hadn't rotted my lungs. Takže Katy nám trochu zemřel, ale předal nám aspoň informace, tím pádem už ho nemusíme vysvobodit, protože zemřel na nějakou nemoc, plíc nebo něco takového. Takže další, co nám tedy dál? Aha. Katy říkal, že Hemride dali starou koženou mapu do jejich evidenční skřínky. Jestliže tam mapu chceš, musíš skřínku najít. Jo, ale to už máme splněné, vzhledem k tomu, že jsme vlastně v těch stokách našli tady tenhle dopis. Katy, právě jsem získal velkou věc, roh kvintů, Katy. Až ho budu mít, zaplatím ti všechny dluhy, věř mi. Takže to už jsme získali, tím pádem už se tam nemusíme vydávat. Tam do těch offices quarters, neboli do těch kanceláří oficírských. Jenomže my tam půjdeme, a protože tam bude ještě nějaký loot. A ten si samozřejmě sebereme. Momentálně tedy máme 588 celkově. No, ještě jednou se tedy podíváme a pak ještě budeme muset najít Basad Boxmana a vysvobodit ho. A uniknout s Basem Boxmanem. Takže zkusíme ho nejdřív najít, no. Basod Boxman, ten bude pravděpodobně zase v tom druhém. Tady v tom druhém bloku 3 bych tak tipl, aby jsme si prozkoumali všechny bloky. Tak a zrovna tady zase hlídkuje, tak to projdeme pěkně. Tady nikdo není. A tady bude... Over there. Doufám, že se ho nevšimnul. To vám prozradím, tohle je Basod Boxman, ale budeme samozřejmě opět muset si jít otevřít celu, aby jsme se k němu dostali. Tak. Who's that? Ale copak? To je takový blbý vězeň. I guess it was nothing. Který tady bude vyvolávat jenom povík. There's a guy over here. Help me. Udrž. No tebe určitě pouštět nebudu. Jinak tady tohle jsou vlastně alarmy, kdyby to ten strážný stihl zmáčknout, tak jsme pěkně v háji. No ale naštěstí se tak nestalo. A my se podíváme, tedy celá v bloku 3,
Koho tu máme? Diket, kacíř, bičovat. Uvolněný pro odvolání názoru. Laton, lhaní. Probodnutý jazyk, práce v továrně. Baso, žhář, bičován. To je náš baso, takže ve štverce, otevřeme štverku. Dírne, kurva. Ostříhaná a označkovaná. Uvolněna. 10. Tarquis, amplacec. Já neumím číst. Upláceč. Amputovaný nos, práce v továrně. Umplacec, ano, umplacec, nějaký umplacec. Takže 4 jsem říkal, že ano. 1, 2, 3, 4. Hurry! Doufám... Save me. Ale buď ticho tam, herna, zde bo tě majznu po hlavě. Hey, there's a guy with a bow wandering around. Ale je tady chlápek s lukem, co se tady potuluje, já tě asi šlihnu. Help! Save me! There's someone here! Šlo by to aj přes mříže? Ne, jenom vyvoláme povyk. Štverečka, štverečka ta byla dole. No vidíš, ty jsi, to je ta děvka. Že ano, byla to ona. Ostříhaná, označkovaná. No, to ani není vidět, jestli je ostříhaná. Tady je takové... Nevím, co to tu je. Nějaká místnost. Help, help. Help, help. Help, save me. There's someone here. Ale nikdo tu není, pane bože. Well, there's Basso. If he weren't unconscious, it'd be simpler, but now I'll have to carry him out. Takže Basso je trochu mimo sebe, nebo jinými slovy je v bezvědomí, takže ho budu muset vynést. Další takový, co tady poletuje po letuch. No, takže vezmeme Bassa a my se tady budeme teď muset vydat. My jsme se ještě ani nedívali na mapu, no. Já jsem říkal, že tu mapu moc používat nebudu. Level 1, level 2. Protože se v tom nevyznám a prostě neumím hledat moc v mapách. Ale vezmeme Bassa a vydáme se tedy do těch oficírských kanceláří. Oficírských. No, tady má to procházet taky zase nebudu, to bychom vyvolali alarm. Takže my se budeme muset vrátit zpátky tady má vrchem. Jak jsme sem přišli. Basso. Ano, Basso. Ty mě jenom zavazíš, ale práci tě sebou radši budu, protože... Protože... Že budu potřebovat, že ano. A potom, abych tě někde hledal, tady pohozeného po zemi, to se mi fakt nechce. Jenom pojď se mnou, chlape. Jenom pojď se mnou. Teďka bude trošku problém. Cože? Jak jsi mohl vidět? Ale... Halt. Be someone there? Nikdo tu není. Teďka už... Pokud se nepletu, tak by to nemusel být problém, když jsme tam vyvolali teďka alarm, že už to není takový problém. Protože my už se tam vracet nebudeme do těch cel. A já jenom teďka se modlím,
My jsme šli správně do těch... Do těch oficírských... O něch, ale bojím se, že... Že jdu špatně. Here nice. Asi jo, jo. Jdu špatně. Každopádně. Tady si někde... našeho drahého odložím. Pak ho nesmí zapomnět. A jdeme si... vykrást. Ne, tu ne. Och já. To je tak, když člověk nepoužívá mapu, že ano? Ale tady je klid, tady už level 2. Tady. Tak přece jenom, že bychom použili mapu. Yard. Jo. Takže možná jdem správně. Z jedničky do Barracks and Officers Quarters. Takže z jedničky se tam dostaneme. Takže my se musíme dostat nejdřív do jedničky. Teď jsme v kterém? Level 2. Takže jedničku potřebujeme. Čtyři, tři, no to jsme úplně blbě. Takže přesně naproti. Jedničky se tam dostaneme. Ono někdy je dobré použít mapu, že? Z jedničky, akorát, že nevím s kam a přesně. A už jsme tady, no. Kdybych použil mapu net, tak jsme v pohodě. Uložíme. Hlavně, že jsme to našli. A netrvalo to 3 hodiny. Ale tady za rohem už bude na nás kdo čekat. To je hemerajcký neboli kladivounský kněží, který používá takové kouzla, kterými by nám mohl velmi blížit. No vidíte, dívejte. Tímhle by nám mohl ublížit. Ale nechápu, jak to, že... Máme něco, čím bychom ho mohli... Nic nemáme. Ničím bychom ho asi nemohli, tak na něj kašleme teďka. This must be how they spend all those tithes.
tohle musí být za co utrácejí ty svoje desátky. Někdo tu pochoduje, Jo, tak teď se daří. Teď se mě daří, zase opět. Takže znovu. A teďka opět, ale pokud možno správně. Uhasíme. Hey, who comes on to me? Vigilance is our shield that protects us from the squalid past. Knowledge is our weapon with which we carve a path. Ha ha ha. Tady to máš, dětku plesnivý. Fůsatý jeden. Tady zrovna pochoduje. Počkáme si na něho. This must be how they spend all those tithes. Ano, ještě jednou. Jeden dole. Teďka ještě tady další pochoduje, jinak kdybyste vzali teďka tady ty cennosti, to jsou nějaké zlaté kladívka. A tady by pochodoval, tak by je uviděl a na schvál to zkusíme. Všiml by si toho a zareagoval by, teda pokud... Pokud se nepletu, počkáme si. Už by měl někdy brzy přijít. No, řekneš něco? What is that? Who goes? No, tak. Nothing to see now. On asi všiml jenom trochu mě. Já jsem si toho úplně nevšiml, no. Počkáme, až půjde. A už jde. Tará, tam tará. 3, 2, 1, jdem. Who passes there? Nikdo tady nechodí. Jinak můžete si všimnout, tady si vezmeme další dva svícenky zlaté a že tady je normálně díra, přes kterou můžete vidět, že tam někdo je. A oni si nás taky dokonce všimli. No. A teďka to bude takové trochu těžší. My budeme muset vylákat. To je opět ten kněží, který nám bude moct ublížit velmi, pokud si nebudeme dávat pozor. Ale já to zkusím tedy takhle. Máme nějaký Noisemaker Arrow, to znamená, ukážu vám, jak vůbec funguje tady ten hlukotvorný šíp.
měl by je přilákat. No pojďte, pojďte. No. Doufám, že se to povede hned na poprvé. Tady budu teďka i se dívat, odkud přišel ten hluk. Tady je nějaký kladivářský, nevím, co to je, učeň možná. A tam ten vzadu, v tom červeném, to je zase, jak jsem říkal, kladivářský. Čaroděj, nebo mák, takový. No, ale... Fly swift and true. Builder's hand. To me, my brothers. Co? Thou shalt not hide forever. Doufám, že jsem ho nezabil. To je taky, že zabil. To je taky jako, že pokud ho víckrát praštíte obuškem, tak je prostě zabijete. Někdy se tam může povést, že je pouze omráčíte, ale tentokrát se to bohužel nepovedlo. A tak pokus number 2. Numero 2. Běžte zatím, běžte. Where art thou, villain? The builder shall guide me to thee. Stavitel mě k tobě přivede. No, to chci vidět. We have an intruder! Ale no... Timmy! Tak. Take arms and hither! Tak ještě jednou. Zkusíme. Se, kde to mám? Tady, Noisemaker Arrow. Doufám, že už teď se to podaří. Aby nám neutekl. A nevyvolal. Kde utěkáš? Stoj! Ty šmejde. Zastav se. Tady tu nikdo není. Tady už alarm dávno vypukl. Ježišmarja, no tady ho zrovna omrač, ty si vůl. Gerete. Opakuju to po druhé. Tuhle misi absolutně nenávidím. Ne, tak jako přímo, že bych ji nenáviděl, ale nemám ji rád. A hrozně moc ji nemám rád. A s kama jsme to přišli. Tady se polož k ním a už neotravuju. A teďka jdeme se vypořádat tam s tím. Doufám, že už se trochu uklidnil ten mág. Proč to vůbec vlastně všechno dělám? No, protože tam je nějaký loop. Který budeme chtít získat, že ano? Ano. To je taky taková krásná věc, že když vlastně vy vystřelíte ten hlukový šíp někam na zem, tak si ho můžete opět potom, pokud ho najdete, vzít a máte ho zpět. Což je parádní. Takže a teďka to zkusíme. Nevím teďka, kde je. On si tam nějak tak postavil se, že? No, takže ještě jednou, no. Ještě jednou na něho zkusíme ten fígl. Doufám, že přijde.
Thy shadow shall not cloak thee forever. Teďka je trochu zalarmovaný, no tak já doufám, že ho budu moc praštit. The builder shall spy thee if I cannot. Jo, podařilo se. Šikulka. Ale ne, klíč na něj nepotřebuji použít. Já na něj potřebuji použít. No, že ho vezmu asi ze země, že? Tak, položíme a v podstatě už máme dokončeno. Tady kvůli téhle knížce. Když mi byla zima, učil si mne stavět krby a střechy. Když jsem byl hladový, učil si mne vytvářet hrnce a kotle. Když jsem byl obklíčen nepřáteli, učil si mne, jak dělat štíty a kopí. Když tvé kladivo udeřilo hřebík, vznikla dřevěná střecha. Když tvé kladivo udeřilo do železa, vznikl kotel. Když jsem tvé kladivo držel v ruce, porazil jsem nepřátele. Krásná básnička. Tady ta hra je prošpikovaná tady takovýma různýma hemeraickýma, kladivářskýma říkankama, povídkama a uctíváním tady kladiva, jak můžete vidět. A taky podívejte se na ty krásné okna. To má nějaký název, teď si to nevybavuju. No. Nevím. Teď mi to vypadlo. No každopádně 1000. Takže zatím ještě nemáme 1000. Máme 913. Ještě nám nějaká maličkost zbývá. Takže půjdeme pro nějakou tu maličkost. Do vyšších pater tady. Do těch oficírských místností. To nám ještě zbývá. Co máme tady? Tady někde spinuškají. Ano, už máme 1000, no, takže už bychom se vlastně mohli vydat zpátky, ale my to neuděláme. Protože jsme pravý zloděj. My ještě to tady prošmejdíme úplně všechno. No. To určitě potřebujeme, tady tyhle šípy zrovna. Co tady máte? Nějakou kuchyňku, tady vám hoří svíčka. No, Geret už má trochu hlad, tak si dá. Může to uhasit, parádní, to bylo vlastně v Thiefovi trojce, že jste tam hasili takhle ty svíčky, aby vás... Geret teďka je poznamenal. Zajímalo by mě, jestli mám čas zastavit na nějakou tu svačinku. Samozřejmě, že máš, dívej se, Gerete, dej si všecko. No, užičku nemusíš jíst. Tohle si dej, tohle, dívej, tak a teď si dáme teda do nosu jablíčko. Přece už dlouho nejedl, tak si dej okurek. To si nedávej. Tak teďka je Geret přežraný úplně na maximum. Děkuji, mrkvi už nepotřebuji. I vínečko bych si dal, ale to Geret nepije, nebo alespoň ho nevypije. Tady opět další uctívaný předmět, aha, takže tady je slepá ulička, tak tam asi ne. Ne, tam fakt ne. No, dobře, počkejte, že já jsem šel dobře. Tady jedna, tady druhá, třetí, jo, sem, no, jasnačka, tady dál, já jsem debil, no, tady asi těžko, že bych se ztratil. Hm.
to děje? Tak. Barracks, Offices, Quarters, však jsme zde. Tak jo, tak nic. Já vím už. Pane bože, omlouvám se, už je hodně pozdě v noci a už mi to tak nemyslí, takže tady. Slyšíte? Ty chorály. Tady si musíte dávat pozor. Z jednoho prostého důvodu. Protože tady venku za oknem hlídkuje dokola, kolem dokola stráž a tady tahle podlaha je hodně hlučná. To znamená, že by vás mohla slyšet. Ale my to vyřešíme poměrně jednoduše tím, tak ne, no. Já jsem si myslel, že se tam někde dostaneme ven, ale teď si nejsem jistý. Každopádně, tady je nějaká tajná chodbička. Co to tu máme? 1, 2, 3. A hned máme 1163 zlata, ale já se tady dívám, jestli tohle se nedá nějak otevřít, protože vidíte, že to prosvítá. No, nevím. Možná ne. Tady nic není. Tady opět kladivo. Uctíváme kladivo. Ale tady, kvůli tomuto jsem sem šel. Protože tady máme nějaký trezor. Ano. Všechno jsme pobrali. Zavřeme. Tady si musíme dávat teda pozor. Jo, to se vlastně dostaneme ven takhle. Takže si to ulehčíme. Počkáme si. Se mohl zavřít, že? A, už se vrací. Kladivář. Počkáme si na něho. A majzneme ho. Jinak, nevím, jestli jste si všimli, ale zajímavost je taková, že jako jediná mise v Thiefovi se odehrává za dne, jo? Jinak všechny ostatní se odehrávají v noci, to je taková perlička, kterou bych chtěl vypíchnout. A mezi tím, co na něho čekáme, doufám, že nebudem čekat 10 let, no tak se dívám, že asi budem čekat díl. Oj! Půjdeš sem, nebo nepůjdeš? Nepůjdeš. Počkej, kam jdeš? Musíme to tak nějak odhadnout. No za rok nejde až, ale teď už by. Hif! Hlavně nespadni do vody, to je taky taková věc, že i když ji omráčíte, tak je nesmíte hodit na obtížnost expert samozřejmě, nesmíte je hodit do vody, to znamená nesmí spadnout do vody,
a ani do ohně, protože byste samozřejmě utopili anebo uhořeli. Takže by vaše snažení přišlo celé vníveč. A podíváme se, kde on to tady hlídkoval, tady do vody. Tady... do vody, co to tady v tom plave? No, nebudem tady prozkoumávat nějakou faunu a flóru místních kanalizací, ale spíš se podíváme pro to, pro co jsme sem přišli. Takže už nás nemůže tady slyšet, je to v pohodě. A ta hlavní věc, pro kterou jsme sem přišli, to je tady svitek, který si přečteme. Bratře Kay Bonde, pověřuji tě, aby zařídil vyhledání Jacka Blyda. Namona nějakým způsobem vyklouzl ze svých pout, když se na chvíli bratr Inquisitor otočil. Utekl i s polovinou obsahu naší evidenční skřínky. Bratr Carpenter říkal, že byl nějaký rozruch směrem na západ. Měl by začít tam. Jestli ho brzy nenajdeme, mohlo by to špatně dopadnout. Popravdě, raději bych s hledáním začal hned, než se někam vypaří. A kdo ví, co se může stát, až dojde k dolům. Takže to byl vlastně ten člověk, to můžeme odhodit. Ten člověk, kterého jsme našli mrtvého a našli jsme u něho vlastně ten dopis, který informoval o tom rohu kvintů, který, zaspoileruju, bude příští mise. A tak, no. Teď si otevřeme tenhle trezůrek. A opět nějaké cennosti krásné. Jedna, dvě, no. Hned mám 1688. A můžeme se tedy vydat domů. Všechno máme splněno, ještě tam musíme cestou musíme nabrat Bassa Boxmana, aby jsme na něho nezapomněli. Doufám, že už nás nikdo moc nenačapá. Bassa jsme si odložili tam někde u východu. Tady nás hledají. Tak. Hej, tady už někde bude asi. Baso, kde jsi? Já no, doufám, že jsem si ho někde odložil dobře, no. Teď si úplně nevybavu. Doufám, že tam teda bude. Tady je Baso, ano, podařilo se. Tak a teďka už se, pokud možno nepozorovaně, vyplazit tady z těhle prokletých. Ono by byla ještě jedna možnost, jak se s tadyma dostat, ale už se tam vracet nebudu. To znamená tam... tebe nechcu. Tebe. Normálně se vyplazíme ven, nebudem to nějak komplikovat, ani ulehčovat si. A do pytla. Tam je ten... Takže to bude ještě trošku zajímavé. Že ano. Protože tady bude ten kladivář jeden. Jednoduše mu prostě nad hlavou tady zhasneme louč. Hello, who art thou? Nikdo tu není.
že to tady projdeme, no. Ježišmane, my to tady snad asi ani neprojdeme. Jedna možnost je vzít nohy na ramena a utéct. A nebo, teď jsem dostal nápad, na co my vlastně máme mechové šípy. Ještě jsem je pořádně nepoužil, máme jich dostatek, takže to uděláme velmi jednoduše. Dívejte, tam si střelíme jeden, druhý, třetí, všecko to tady zamechujeme. Vezmeme si našeho basa. A nebo basa necháme zatím tady, ale přeskočíme. To je debil. Už jsem se lekl. Vidíte? Nic nebylo slyšet. Potichučku jsme se sem dostali. Připlazíme se. Spinkej. A je to. Cesta je volná. Vezmeme si ho. Tady pěkný mech se vytvořil. Můžeme pokračovat dál, nebo spíš pokračovat na začátek. No. Možná tady je určitě víc cest, jak se dostat ven. Ale já tady tak trošku pobloudím zpátky po cestě, jak jsme se sem vydali. A tam je zase ten zombík. Takže využijeme tohle, protože stejně se to nepřenáší do dalších misí. A kde si? Náboje a tak dále jsem... Náboje. To jsem. Loot a všecko možné se nepřenáší. To, co to vystřelilo na mě? Nepřenáší do další mise, takže by to stejně bylo zbytečné si to takhle nějak šetřit. Ani penízky, nic. A tady už vidíme výtah, kterým se můžeme jednoduše... Nemusíme, mohli bychom jít vlastně tady zpátky a prodírat se tím vším a tak dále, ale my to uděláme rafinovaněji, zavoláme si výtah. Čekáme, až přijede, vezmeme basa, doufám, že nespadneme a... musíme ho položit na druhé patro. Ano, vezmeme basa, šup, a tady je taková, dalo by se říct, zkratka, která vede přímo ven takovým speciálním východem, který můžete vidět i vlastně ze... Teď ještě bacha, aby jsme nehodili rybku a rozbili si čumák ještě před koncem mise, podařilo se, který můžete vlastně ten východ nebo vchod, východ v podstatě v tomto případě, vidět úplného začátku, pokud chcete si to přetočit na začátek a jak tam máte vlastně tu vodu a díváte se přímo tady na ten vchod, tak tam uvidíte na stěně takovou díru, kterou my právě teďka vylezeme. I s naším basem boxmanem. Všechno máme splněno. Takže to tady vidíte. Přede vám tedy děkuji za shlédnutí, pokud se vám to líbilo, bylo to bohužel trochu delší, protože jsem tam trochu failil, ale doufám, že se vám to líbilo. Pokud se vám tenhle let's play líbil, budu moc rád za like, budu moc rád za nějaký komentář, každopádně budu rád i pouze za to, že to shlédnete a že se vám to bude líbit. Díky a zatím tedy čau.